To SMGčko ti prostě střílí rovně a vyjede si úplně každýho. Žeš pičo. S tím SMGčkem prostě vyjebeš každýho. To arko ti střílí, vole, křivo. Kde je ten druhý nebo co jako? Sera. Nice, bingo. Tak já doufám, že najdu nějakou lepší vole, než někoho potkám. Protože... Dva goldy. Dobrý, no. Bohužel je tady píčus. Tak stejně rovnou chcípnu, takže to asi reálně jedno. Proč chodí z vrchu, kámo, všichni tuhle season? Kámo, je to reálně smart. Ale, píče. Ale to je vajství. NE! Kámo, nechoď z vrchu. A to čelko, jdi. Halo, reset třeba? Kámo, to kde jsem měl jako ten reset, halo? Jak to trvalo? Sekunda, co mi dál jako? Spider-Man, tak to bude super, jestli se přidá do fightu, no. Mě tady docela vytáčí tohle. Okay. Čau, foto. Jakou schovku jsem zajebal, ne? Já jsem zničil pavučinu, však jsem ani nestřel po té pavučině. Proč jako všichni utíkají? Všichni utíkají, protože nefajtím, že? Ale jakmile bych fajtil, tak už tady jsou ty kundy. Jo, v 5 je ten skin, že? Nechápu teda ani jaké, ani jak se bude získat, ale okej. Okay. Kámo, jsi uprostřed fajtu, ty kundo! A tady máš zmrdečku. Užívej. To je docela unlucky, no. Pěkně dá za 20 a mu dám za 80, když je ve fajtu. Musí být hodně nepříjemná. Můžu dát dneska provnet, teoreticky. Ale mít. Ok, když to AR-ko umíš zacházet s tím recoilem, tak možná je mírně OP, jo, ale... To je hodně unlucky, že já jsem si konečně jednou dal third party, co? Kámo, halo! Ok, jak fungují ty rukavice, prosím, objasnění někdo. Aha. No, pořád to nechápu. Ty kokor, jaký lutíček, no. Nikdo nemá mytický arko nebo SMGčko zlatý, to co je? No, počkej.
Ježiš. Tady vidím SMGčko, ale... Velký hovno. To je ten v tom fightu, kde na mě má bounty, nebo... Co já, co? Škoda, že mi tam dal tu zeď. Počkej v klidu, já zase nechci fight 1v2, tady někde druhej. A dobrý. Nejdu fightit nikoho a jdu čekat, až se tam ten rozhodne jít. No pojďte kurva. Jen pojď ty zmrda, vole. Tak. Mám v piči, kempím do té doby, dokud toho týpka nerozmrdám na hovna. Nebu to. A v piči, dokud ten pěk nebude mrtvej, tak já budu kempit. Já ho jebu. Chce být zasranej pičus, okej. Okay. Tak a dě. Kož mal být dead, no. Nechápu, co dělal, jako dosátý pěk si nechá dát laser do držky. Okej, okay, to jdem ještě. Tak, pojď. Počkej, to není on, to je někdo jiný. Tak může skapat taky. Kamu, co jim dávám tím árkem? Kde je? V tom křoví někde. Halo. Dobrý, mám oba. To co jako udělali ty idioti? Prostě... Skurma střiny. Počkej, tři lidi? No, banger sezóna, no. Prosím do piči! Okej. Dobrý, nemusí dát mě zase tým adborce, jo? Když tak, díky. Já chápu, že ty pičo mě milujete, ale stačí kurvy. Vyjebánci po straní. Pořád nechápu, kde je ten třetí týpek, by the way. Tak já jsem docela v hovnech s tím matrem, no. Ale ještě bude zajímavý. Jako jeden rotejně vejsmu všechno matro. Outheal, jako asi outheal, ale ten třetí a fakt nevím, kde. Dobré, mě byl fajtě, doufám. No, to je zajímavý late game, ovšem. Ne! Ok, už se zajebal, už tam jsou tři. Dík, že jsi mi grifnul hru, dík ty kokote vyjebanej. Fakt si to vážím, jak tupej musíš být, abys tohle prostě udělal, kámo, proč bys to dělal? Skap, prosím, hluzni to, vypičenče. Hluzni to, já to mám, že se to vyhraje ten retard posíženej.